Zákrok zápasu, který rozhodl o tom, že Sparta udržela vítězství 2-1, tak to byl zákrok Vítíka na brankové čáře až vlastně na konci nastaveného času po rohu a střele Kalvacha. Tohle je asi těžký, ne, Láďo, vůbec jako vytěsnit? Ne, tak já si myslím, že tohle to je jako správný postavení toho kluka, toho obránce, protože vždycky, když... Ještě tam jako dobíhal, že na tu čáru. Bráníš, zjistíš toho golmana, vidíš, že jde proti... U nás jsme měli Jamieho Carragera, který také zachránil tři góly za sezonu, takže myslím, že prostě dělal jenom to, co by měl dělat. Je to obránce, chce zabránit gólu a byl tam, takže já bych to řekl, že to je prostě správně bráněný, jako pro obránce, jo? Mohl tam být jiný třeba, ale tohle to ty obránci dělají, nebo měli by dělat. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.